Srpen 2022. Co říká I Ching? Období, které bychom nejlépe označili 59. znakem knihy I Ching, s tím, že už tam máme nějaké proměnné čáry. A my si teď řekneme, o co se jedná a jak z toho ven, přátelé. I Ching nám říká, že pokračuje rozklad. Že stoupá nevraživost a jakési síly ovlivňují nás, aby jsme stáli mnohem více jako individuality, než jako jedna jednolitá společnost, jako jedna jednota. Rozvratné pocity nás oddělují od ostatních, my a oni. My versus oni. On je takový, ona je taková. I Ching vyloženě poukazuje na jakousi vyhybku v tomto období. A to, že vše může plynout, jak ve vašem životě, tak ve společnosti dvěma směry. Měli bychom si dát pozor na domýšlivost, sobeckost, sebestřednost, chamtivost, netoleranci, úzkoprsost. To jsou všechno výzvy, které, když zdoláte, tak ta vyhybka už se začne vlastně pohybovat tím správným směrem a ty tendence nás hodí už na tu správnou kolej. Takže možná bychom měli teď jásat, protože ten srpen nejenom, že bude rozvratný, ale doslova na těch troskách už se bude stavět něco nového. A jako nejdůležitější praktika, kterou lze v srpnu řekněme vzkřísit, je nejenom vytrvalost, ale postup krok za krokem. Být věrný sobě a nečekat, že ta energie přijde zvenku. Ta energie k tomu osobnímu pokroku přijde zevnitř, ne zvenku. Jo? Už nečekejte, že vás někdo někam posune, ale doslova si začněte uvědomovat, že vy máte tu sílu zkrotit tendence mysli a to jemně. Jo? Tady všude se vlastně mluví v tom 59. znaku, že největší hybnou silou je tu jemnost. Doslova téměř jemnost vody, která omele ty břehy a způsobí to, že ta řeka prostě vyjede do toho správného koryta. Měli bychom si tady možná na tom místě říct, co jsou tendence mysli. Tendence mysli jsou, řekněme, myšlenkové pochody, které pak vytvoří činy. A yoga má velmi hezky řečeno, že na počátku všeho je mysl. Mysl vytvoří čin, čin sklidí zvyk, zvyk sklidí osud. Takže doslova velmi jednoduše řečeno na začátku je nějaká tendence mysli, kterou my ještě můžeme velmi snadno ovládat. A teď doslova nám I Ching říká, pozor na domýšlivost, chamtivost, sobeckost, sebestřednost a všechno, co nás odděluje od ostatních. A teď orientujte se na věci, které vás s ostatními spojují. A teď je tady velmi pro mě zajímavá věc. Orientujte se na své zaměstnání, protože to děláte pro ostatní. Vy vlastně v tom zaměstnání sloužíte někomu dalšímu. Děláte něco, vyrábíte něco, nebo jste úředníkem. Prostě pořád něco, řekněme, činíme a měli bychom činit v té práci pro ostatní. Eduard Tomáš kdysi dávno nám říkal takovou zajímavou věc, že pokud vlastně je, řekněme, nějaké období temné duše, kdy vlastně ten člověk prostě se topí v takových vnitřních problémech a ty věci nejsou úplně veselé a nejdou úplně dobrým směrem, tak on vždycky říkal, že jediná věc, která to prostě může zvrátit, když opravdu nic nefunguje, běžte a dělejte něco pro ostatní.
Jo, uvědomte si spojitost s nimi. Jsme jedna velká jednota. Já jsem a vy jste a jsme dohromady jedno. Není rozdílu. Možná máte v sobě občas nějaký takový pocit, který vám říkají vaše přední laloky, protože při meditaci vzrůstá, řekněme, doslova neuroplasticita v mozku. To už se dneska jasně prokázalo, že meditace nebo takové ty klidné stavy mysli jsou vlastně uspořádávající silou a rostou právě čelní laloky. A v těch čelních lalocích máme, řekněme, velmi pozitivní struktury, které dělají empatii, které dělají vzájemnost, které dělají, řekněme, takové ty dobré pocity ze společného. Když se nic nedaří, pojďme se tedy orientovat pro ostatní. Uvědomme si, že všechno, co děláme, vlastně nějakým způsobem děláme nejen pro sebe. A už tohle uvědomění by mělo docela dobře, velmi jemně vlastně tu vyhybku maličko otočit směrem od rozkladu právě k tomu postupnému pokroku. Dokonce se tady vlastně říká, vyšla druhá a třetí proměnná čára a doslova se tady poukazuje na to, že pokud my v tuto chvíli dokážeme být jemní, co je jemnost? Jemnost je síla, která mi dává možnost velmi efektivně, velmi energicky tvořit. Jemnost je do jisté míry uvolnění. Jemnost je opakem hrubosti. Možná už jste si všimli, že občas třeba na YouTube se objeví video, které je hrubé. Nějaký cestovatel tam teď dával a bylo to jedno sprosté slovo za druhým. A velmi vlastně hrubý nápěv toho člověka. A právě ta hrubost vás potom pošle do pekla, doslova. Takže zkuste si uvědomit, že vlastně ta jemnost, kultivovanost dává možnost přehodit tu vyhybku právě v tomhle srpnu. Vyhýbejte se, řekněme, takovému jednání nebo i osobám, které se chovají hrubě nebo jednají hrubě. Tenhle, řekněme, tahle vibrace hrubosti jde teď tady jako rozvratná síla a má docela velkou sílu podvědomou. Rozvratné síly teď, řekněme, mohou být, protože pořád prožíváme ten vlastně rozpad, pokračuje rozpad podle I Chingu, tak ty rozvratné síly, řekněme, tady jsou velmi přítomný, ale pokud jim nedáte pozornost, pokud je nepozvete do svého života, pokud budete si vědomi tendencí mysli a prostě v těch tendencích zůstanete jemní, klidní, vyrovnaní, zvládnete svoje nálady, zmobilizujete pozitivitu a budete věřit v budoucnost, tak ten I Ching vlastně slibuje postupný pokrok, který povede k velmi dobré a bohaté budoucnosti. Takže teď se láme chleba. Srpen doslova je o tendencích mysli, o vyhybkách, které máme všichni v tom životě. A já, když mluvím třeba na kurzu o těchto energiích, tak hodně mluvíme o tom, že my nikdo nevíme, jaké tendence v nás spí doslova jako semena a oni se vždycky mají tendenci probouzet, když my začneme nějaké chování, řekněme, pokud ty tendence v té mysli začnou se probouzet špatné, což je třeba ta hrubost, chamtivost, necitlivost, prostě orientují tu energii sestupně. Zatímco radost, milující laskavost, soucit, ale i uvědomění si, že jsem s ostatními jeden celek, že vlastně můžu pomáhat svým vlastním povoláním, zaměstnáním, svou službou tady ostatním, tak vlastně to všechno, řekněme, zalévá ty tendence mysli pozitivní. A já pořád vidím, že my čekáme, že zvenku přijde
nějaké vysvobození nebo nějaká hybná síla. A I Ching nám tady jasně říká, nečekejte energii zvenku, vše bude postaveno na hybné síle zevnitř. Tedy na hybné síle každého jednotlivce. Jo? My pořád čekáme, že jako někdo to udělá za nás. Jo? Že ten stát nás zachrání, že ta banka nás zachrání, že ten lékař nás zachrání. Jo? Prostě to jsou úplně rozvratné síly, takže teď je orientace k té vnitřní síle úplně nejdůležitější schopností, kterou můžete v tom srpnu vzkřísit v sobě, začít si uvědomovat, čím můžete přispět ostatním a vlastně úplně odložit to, co nás teď drží od sebe. To znamená, že nevraživost, která stoupá ve společnosti, je rozvratná síla, která nás odděluje od ostatních. Čili udělejte úplný opak. Začněte si uvědomovat sounáležitost se všemi bytostmi. A vlastně měňte svoje tendence. Jemnost zapustí kořeny pro budoucnost. Tahle myšlenka se mi obrovsky líbí. Ten I Ching v těch svých metaforách je naprosto úžasný. Jemnost zapustí kořeny pro budoucnost. Jo. My si neuvědomujeme někdy, že vlastně ten svět se nehýbe tou silnou, hrubou silou, ale krok za krokem tou jemností. Takže já vám přeju, abyste v srpnu přehodili vyhybku svého života, protože je to pro nás všechny důležité. Přeji vám, aby vnitřní síla zvítězila a vy jste si uvědomili, že všichni jsme velmi mocné bytosti, které vlastně dokážou, pokud řekněme, změní náladu svojí, zmobilizujeme pozitivitu a budeme věřit, tak vlastně se potom stane ten postupný pokrok a ta budoucnost bude bohatá. Jemnost zapustí kořeny pro budoucnost. Mějte se a smějte se. Jsme jeden celek, jedna jednota. Vy jste a já jsem a jsme společně na tomhle světě. A uslyšíme se u zářijového dalšího mého povídání o tom, jaký bude ten rok toho tygra. Takže já se snažím, protože jsem ten tygr, vám tady trošičku ukazovat ten směr, protože znám ty tygří energie a teď je potřeba si uvědomit, že tygr, když se plíží v tom pralese, je jemný, snaží se nevyrušit. Takže buďte v tom srpnu plní orientace k ostatním. Společně to překonáme.